Náš plán z livestreamu z předešlého týdne bez zbytku vyšel a ti, co dávali pozor a koukali na celé livestreamy, viděli i to, proč jsem vstupoval do šortových pozic a kde byly moje targety. Dnes se podíváme na případnou šortovou pozici ještě na Bitcoinu. Pojďme na to! V průběhu víkendu se stala velmi zajímavá věc, protože BitBoy Crypto, ten jeden z těch největších amerických influencerů, lomeno a tak dále, když to znáte, jak to chodí, tak se vydal na Bahamy pronásledovat a stalkovat Sema Bankmana Frida. A začalo to, jakože začal dělat nějaký live streamy a stál před tím jeho barákem, ve kterým má ten penthouse a tak dál. Ale On tady udělal tolik těch videí, že já už nevím, který to... To no, asi nedohledám, přátelé, tak narychlo. Ale každopádně on sám tedy chodil na Bahamách, já vám ukážu aspoň tohle. Chodil tedy po Bahamách, a přišel k tomu jeho baráku, snažil se mu volat a tweetovat a psát a byl na recepci, ze který byl vyhoštěn a tak dál, takže ze sebe dělá tady jakože detektiva, na jednu stranu se mu, jako musí se mu nechat, že teďka jakože tímhle s tím si získává nějakou trošičku kredibilitu, protože najednou jakože se zastává ty kryptokomunity, tak je to taková zajímavá věc, samozřejmě k ničemu jakože se nedostal, nic neudělal, jenom tam prostě šel a zviditelňuje se na tom, což jako na jednu stranu fajn, na druhou stranu asi víme, proč to dělá, každopádně je to zajímavý, určitě to story, jako podívejte se na jeho profil a on tam jako má několik postů, několik Nahrávek a podobně, bylo to takový docela, docela zajímavý, jakože na to koukat. Nicméně, nicméně, pojďme se podívat na to, kde nás nechávají grafíky. Grafíky. Možná se nejdřív, nejdřív podíváme na tu shortovou pozici, která je otevřená na ten plán, kterým jsme přistupovali, aby jsme to vzali zase trošičku z, uh, z té edukativní perspektivy. Já dám Discord. Na Discordu jsme si minulý týden... 24. A psali, že, vstupuju, že začínám vstupovat do šortové pozice na Ethereum. A líbil by se mi ještě jeden push pro likviditu nad 1235 dolarů. Já rozkliknu ten graf a vrátíme se zpátky. A kresl jsem tady něco takového. Ano, kresl jsem něco v tomto kontextu že jsme byli tady, já na tom vývapu už začínám vstupovat pomalu do toho shortu, tedy ukazoval jsem, že by se mi líbil ještě jeden push nad tyto highs, protože tyhle takovýhle ekvivalentní highs jsou prostě nad nimi sedí jako by moře likvidity a poté jsme se o tom bavili ještě na live streamu. Hned to ráno. Hned to ráno jsme se o tom bavili na live streamu. Pustíme si to takhle jako ten úryvek. A no. Ahoj, co si, uh, ahoj, kde máš stopku Ethereum shortu, prosím. Já tam jakoby v tuhle chvíli aktivní shortku nem shortku, aktivní, aktivní, stopku nemám. Nicméně nebyl bych ochoten tolerovat push přes přes tuto zónu. Zde. Když se na to podíváme, ačka, já ti to ukážu z jiné perspektivy. Za mě za mě. za mě. je zde inefficiency, kterou vidím, že bychom mohli zaplnit. Telefon, pardon. To znamená, když se vrátíme zpátky na hodinový graf, proto jsem říkal, že očekávám, že očekávám ten potenciální push, který by měl přijít pro tyto highs, to znamená, to je místo, který dokážu tolerovat a jít dolů. Tady bych naopak přikládal do ty pozice, abych si ji zvětšil. Ale jakmile se dostaneme nad toto high, tak v tu chvíli samozřejmě jdeme už pro tyto highs a sem. A v tu chvíli už to pro mě není zajímavá pozice a v tu chvíli to kiluju. To znamená, toto je pro mě únosný nad 1267 je to pro mě jakože jasná konečná. Tak. A to byl tedy plán, který jsme si pouštěli ve čtvrtek minulého týdne, s tím, že tedy když se podíváme na to, jak se ta situace vyvinula, to bylo, byli jsme tedy někde v těchto možná zpátky na hodinový graf. Byli jsme tedy někde v těchto místech, tady já začal otevírat tu pozici, měli jsme první push na retest z těch 1170 dolarů, dostali jsme se na ty dvě highs do té inefficiency, swipeovali jsme likviditu a přátelé, teď pojďme se podívat opět naprosto, naprosto stejná logika, kterou jsme se učili minulý týden, ve čtvrtek a v pátek, jak jsem vám ukazoval, logiku vstupu do těch shortů. Naprosto stejná situace se stala tady na Etheru. Co jsme si říkali? Říkali jsme si, že do těch, do těch shortových pozic vstupujeme, po, když zasáhneme nějakou rezistenci, což je přesně dvě ekvivalentní highs, a vidíme velmi agresivní push dolů. My jsme si to vysvětlovali na Bitcoinu. Jo? Jakože my, my jsme si to vysvětlovali tady na tomto příkladu. Všichni, co byli na livestreamech středa čtvrtek, prosím, jestli jste na nich nebyli, pusťte si ze záznamu, protože je to extrémně důležitý. Ukazovali jsme si, jakým způsobem jsme vstupovali zde. Tady to už máme prodlouženou. Mám pryč. Jakým způsobem jsme vstupovali zde, že jsme měli impulzivní pohyb dolů, prásk, zásah Golden Pocketu, potom jsme to vyzumovali ještě na minutový graf, protože tady byl stejný zásah do Golden Pocketu, protože jsme viděli sebrání likvidity nad ekvivalentníma highs, push, agresivní push, impulzivní pohyb dolů, se brání likvidity pod tím tolou, pod tím tolou a poté golden pocket. Není potřeba to víc komplikovat, než toto. Vrátím se na eterovou pozici. Eterová pozice v minulý týden, minulý týden vlastně ve čtvrtek jsme si řekli, jsme si řekli následující. Otevírám shortovou pozici zde kvůli vývapu. Jsem ochoten tolerovat squeeze pro tyto highs, protože očekávám, že bychom mohli zaplnit tuto ineficienci, nejsem ochoten tolerovat výše než sem. V průběhu víkendu nějaký chop přišla pumpa, mimochodem, Ether pumpoval samozřejmě mnohem víc než Bitcoin, to už teďka všichni víte. Nicméně přišel přímo zásah této inefficiency, sebrání likvidity nad těmito highs. Co se stalo potom? Impulzivní rejection, impulzivní rejection. To znamená, signál pro nás, signál pro nás. A teď se podívejte tohle. Tohle, přátelé, co jsme si minulý týden vysvětlovali, toto je naprosto stejná price action, ale naprosto stejná price action. Rejection po sebrání likvidity nad ekvivalentními highs 1, 2, 3, 3 drive do supportu sebrání likvidity, retrace, golden pocket pokračování dolů. Já jsem slepý tady. A teď, když se na to podíváme, sebrání likvidity nad těmito highs, sebrání likvidity toto je ta inefficiency, o které jsme mluvili. Uh, silný rejection, raz, dva, tři, sebrání likvidity pod těmito lows. Co uděláme? Vezmeme Golden Pocket, přátelé. Vezmeme Golden Pocket. Hotovo, jo? Úplně, úplně stejný scénář, jako byl na Bitcoinu v ten čtvrtek, v tu středu. Naprosto identický, ano, konsolidace, nekonečná konsolidace, protože je i likvidní víkend, nekonečná, nekonečná konsolidace, nicméně prostě shortová pozice, stopka, hotovo. Jo, já ani nevím, kdy to začalo dampovat kolem půlnoci, kolem půlnoci, našeho času, jo, mám to nastavený dobře. To znamená, Velmi jednoduchý setup, přátelé, velmi jednoduchý setup, ten, kdo dával pozor prostě minulou středu, čtvrtek na livestreamech. toto bylo naprosto, naprosto stejný, měli jsme vytyčený plán z toho videa, jsme ochotní respektovat skvíz do této oblasti, který jsme naopak očekávali, z něj přišlo velmi zásadní rejection na zajímavém voliumu. Three drive, nemusí to být vždycky three drive, vždycky by zásadní, abychom došli pro nějakou likviditu, poté vezmeme to poslední low, golden pocket, Jo, Easy. A rejection. Jo? Teď samozřejmě, co se bude dít dál, to už jakoby pojďme řešit, ale já jsem toto chtěl zrekapitulovat vyloženě z edukativních důvodů. Tohle to by měl být jako takový ten bread and butter styl tradování. Čekám, prostě... Jo, he, takhle, já jsem dostal skrz víkend spoustu zpráv na Discordu, já se omlouvám, že jsem na ně zatím nereagoval, já jsem to četl, jakoby dneska ráno. A spoustu zpráv na Discordu v totální panice, protože jak, jak se mám jakoby oficiálně psal na Discordu, tady jsem otevíral tu shortovou pozici, byl jsem ochoten čekat na toto, abych přidával do pozice případně, nicméně spousta lidí samozřejmě v té skupině sleduje to, jakým způsobem to dělám, což je samozřejmě dobře, proto tu jste a v průběhu víkendu, vy jste jakoby věděli, jaký mám plán už od středy, že shortuju, co jsem ochoten akceptovat, co nejsem ochoten akceptovat, ale samozřejmě market maker evil. Market Maker je evil v tom kontextu, že cena konsolidovala, řekněme, na Bitcoinu určitě, Ethereum šlo trošku výš, ale alty začaly střílet. A najednou nám doč udělal plus 17% včera, nebo kolik to bylo. Teď, jak se můžete podívat, sushi je na tom velmi podobně, všechno krvácí, sushi krásně si reklamovalo tuhle tu trendovku, který jsme se tady bavili historicky, krásně reklamovalo a tlačí se nahoru. Jo? A teďka spousta lidí tohle viděla, tuhle price action, a začali mi psát, jakože bylo, že zase panický zprávy. Jirko, co s tím shortem, co s tím shortem je konec, jde se nahoru, byl to bottom a jdeme, pokračujeme vejš a, vejš a vejš a tak dále. A jakože panika a hysterie. Přátelé, zase, já se jenom vrátím psychologicky k tomu. Velmi málo kdy se vám povede trefit toho největšího runera, jako teďka, že Sushi včera udělalo 20%, Sushi, pardon, Dodge včera udělal 20%. Velmi často se vám a bull run, a na to se připravte, jestli ještě někdy nějaký bull run přijde, velmi často se vám bude stávat, že vám prostě uteče nějaký coin, který poběží prostě silně a vy budete sedět v nějakém, který udělá za ten den 2% a budete koukat na nějaký, který udělá 30%. A potom vás jenom napadne ptát se všude okolo, nevíte proč, doč běží, nebo nevíte proč tohle a tohle pumpuje, v tu chvíli už je stejně ta otázka vaše, kterou kladete, naprosto irrelevantní. Protože jestli chcete čejsovat 20-30% pohyb, ano, samozřejmě může tady být taková ta, ten protiargument Jirko, ale šiba potom vyletěla ještě 10 000%. Já vím, samozřejmě, jako sportku a Eurojackport taky vždycky někdo vyhraje, jo? Takže určitě, jako jestli tohle je váš, jakoby, mm, tradingový styl, tak asi dává smysl čejsovat takovýhle pumpy, ale pro mě prostě to nedává smysl, proto je pro mě i relevantní otázka, nevíte, proč doč dneska pumpuje? Protože už mě to nezajímá, protože už mi ujel vlak a už je ten coin o 20% víc, než byl ráno a to je coin, který bych tedy nikdy v tom případě už, jakoby, nelongoval znovu. A stejně tak to je s tím, že Dobře, alty začnou pumpovat, protože nám konsoliduje jak Bitcoin, tak Ether a je spousta tady panických otázek stylu, mám zavírat ten short, nemám zavírat ten short. V první řadě to, co poskytuji já, není financial advice. Já tady spíš dokumentuju tu svoji cestu, to, jakým způsobem já traduju a zveřejňuju vám to v Discordu. To znamená, že já vám v tomhle ani nemůžu poradit, ale psychologicky, vždy, když vstupuju do tradu, tak si prostě udělám plán před tím, než do něj vstoupím, abych přesně tohle nezažíval to, co mi píšete vy. Jako mám to vypnout nebo to nemám vypnout a tak dál. Prostě mám nějaký svůj plán, který má jasnou invalidaci, jasný take profit. A nebudu ukončovat ten trade dřív. Já hlavně jakože proto si mám udělat celou tu rekapitulaci teď, abyste viděli, že proto já. Nebudu ukončovat ten trade předtím, než hitneme tohle high, který jsem si stanovil. Naopak budu přidávat do pozice ve chvíli, kdy uvidím swipe liquidity nad těmito highs a uvidím dobrou reakci, což se přesně stalo. Ano, to znamená, ano, nějaký coiny mezi tím vypumpovaly 20%. A samozřejmě já bych radši uh, nakoupil na stovkou páku doč a nechal si vypumpovat 20%. Ale prostě tak... Trading nefunguje. A jestli se na tohle budete soustředit, jestli se budete soustředit na ty ušlé příležitosti, spíš než na ty, ve kterých jste, který jste definovali správným risk reward ratio, s správným risk managementem, tak budete prostě furt smutný a furt budete prostě zažívat jenom ten, ten pocit tý, toho neúspěchu. Vy potřebujete mít konzistentní systém a je jedno, jestli vám přinese 2%, 3% nebo 20% pohyb. Prostě je potřeba být jenom konzistentně profitabilní. A v, tohle, v, tomhle je to furt o tom, o tom long gameu. Ty, kteří chasejou ten včerejší doč pohyb, tak to jsou prostě gamleři, kteří chtějí být prostě přes noc profitabilní, přes noc chtějí, chtějí být miliardáři. A věřte mi, že i kdyby. Já věřím tomu, že spousta z vás takový pocit zažilo v minulém bull marketu, když jste nastoupili někdy, kdy to prostě pumpovalo jedno za druhým. Takovýhle mindset vás stejně přivede prostě na. Jakoby do, do likvidace. Časem. Časem. Neříkám, že hned, ale vždycky, když se budete sázet jenom na takovýhle, dlouhý, na takovýhle velký pohyby o vysoký leverage, ta pravděpodobnost, já jsem viděl nějakou analýzu, nějaký článek, a, a ta, ta, analýza tvrdila, že v případě, že používáte větší leverage než 2,8, tuším, tak prostě dlouhodobě, dlouhodobě ten účet zrušíte. Dlouhodobě budete zlikvidováni. To znamená, já jsem v kryptu pět let. Už od prvního roku, co jsem mám za sebou první rok, tak si pořád říkám, pořád mám někde takového toho dňáblíka v té hlavě, který říká, ale Jirko, tohle určitě už za chvíli skončí, tohle určitě za chvíli skončí a další příležitost už nebude. Jirko, určitě žádná další příležitost už nebude. Měl by si do toho skočit úplně kompletně. Už ta, co když taková příležitost nebude? A přátelé, jsem tady pět let a každý jeden den to krypto dává další příležitosti. A jsem přesvědčený, že ještě s tím, co se stalo teďka v posledních měsících, že jako nepřišel ten super cycle, o kterém každý mluvil, že už jako přijde ta finální adopce a bude Bitcoin za 500 000, to by byl podle mě problém, protože pak se to někde na nějakém levelu ustálí, bude to jako zlato a tak dál. Ale teď my jsme dostali kompletní restart celého toho bull marketu a nedává prostě smysl přemýšlet o tom, že vám uteče životní bohatství kvůli tomu, že nevezmete jeden trade. Naopak, Čeká vás, já teda v to pevně doufám, nemůžu říct, ale pevně v to doufám, že nás čeká ať už za půl roku, za rok a tak dál další buran, který dle mého názoru by mohl mít už ty epické rozměry, protože co se stalo, ta adopce, která přišla teď, já věřím tomu, že se prohloubí ještě a že půjdeme zase, že přijde další cyklus, i když to bude třeba za delší dobu, nebo i když bude trvat déle, ale v tuhle chvíli já jsem přesvědčený, že něco takového přijde. A jestli to přijde, tak vy chcete mít konzistentní profitabilní systém. A ne mít pětkrát jakoby kliku s tím, že trefíte nějaký přepumpovaný coin, který teda ještě bude pokračovat. A pak to celý zrušíte kvůli jedné blbosti. Tohle nechcete. Vy chcete hrát prostě setupy, kterým, důvěřit, kterým důvěřujete, na který jste si přišli sami, kde máte tu logiku za tím setupem a kde chcete a kde prostě víte jasně, jak se budete chovat. To znamená, že to, že Doge včera vypumpoval o 17-20% nebo kolik to bylo, to vás prostě nerozruší, protože víte, že takových dojů tady bude milion, když prostě se ten blue market opravdu rozjede. Stejně tak vás nerozhodí to, že já jsem nenakoupil přímý bottom na 15 500 dolarech, co když už to bylo bottom. Hm, tak prostě je tady dalších milion coinů, které budou mít tak taktéž bottom a budou pumpovat velmi pravděpodobně více než bitcoin a tak dál. To znamená tohle čistě přátelé, jenom k tomu, jak k tomu přistupovat, já vám dneska na ty zprávy odpovím v průběhu dne, ale tohle je obecně, co vám tam budu psát jestli máte, a já samozřejmě ty setupy, které s váma sdílím, vykoukáte pravděpodobně na úplně jiný coiny. Takže dává smysl, aby vy jste longovali, když já shortuju a podobně, protože já teďka prostě shortoval majory jako Bitcoin a Ethereum, ale neznamená to, že vy nemůžete longovat něco jiného. Samozřejmě se říkte podle sebe, ale mějte ten plán. Mějte stanovenou invalidaci, mějte stanovený take profit. To je všechno, co chci říct. Tak. Dobrá, takže to k tomu pokrytí toho, toho minulého týdne, co jsme, tedy, co jsme, tedy, dělali. V tuto chvíli já se přepnu na bitcoinový graf, protože my jsme si to pak hodně ukazovali na bitcoinovém grafu. A na bitcoinovém grafu jsme si říkali, že koukáme z perspektivy... Já už tady smažu tyhle. Toho tady nemáme úplně jako moc. Co se mi ještě nelíbí. Tak, pohled z toho minulého týdne byl takový, že toto je předminulý, před, před, před v tuto chvíli už předminulý týden, range, kde jsme tedy vzali zásadně likviditu dole a další zásadní likvidita nás čekala nahoře. My jsme byli v těchto místech, kde jsme tedy vyhledávali shortovou pozici, ta je teda zdokumentovaná v tom, v tom livestreamu ze čtvrtku a ze středy a říkali jsme si, že jsme a sebrali tu likviditu zde, retestovali jsme daily a proto nám teďka dává smysl sebrat likviditu pod tímto low, jsme ukazovali tady, případně hlubší pullback pro likviditu v této inefficiency pod těmi lows. Tak, co se tedy stalo? Týd, uh, víkend mrtvý, konsolidovali jsme, v noci přišel dump, s tím, že tento dump přišel do oblasti tedy té a té naší, toho našeho prvního retraceu, to znamená vlastně tady do, té, do, této, do, tohoto červeného scénáře. V tuto chvíli je otázka, zdali už je ten dump kompletní, anebo budeme pokračovat dolů. Na první pohled za mě ten dump ještě kompletní není a měli bychom pokračovat dolů. Nicméně samozřejmě už v tuhle chvíli a, jsem připravený na to longovat, kdybych, kdyby se na trhu objevila síla. To znamená, co bych teďka potřeboval vidět pro potenciální long. Pro potenciální long bych potřeboval vidět to, že uděláme, že skončíme nějakou korekci a poté budeme schopni se udržet nad, a, nad touto šedou horizontálou, kterou jsme si tady definovali tady. To znamená, to je stejný scénář, co je tady, akorát ho tady překreslu trošku dál. Potom je to longová pozice se stopkou tedy buď zde, nebo zde, to samozřejmě v návaznosti na to, jak se ta price action vyvine. A target pro mě samozřejmě je potom range high, protože tady máme tu likviditu nad těmito highs. A za mě tento scénář zatím úplně nevyhledávám. Jak vidíte, tak ten, tenhle tenhle retrace zatím není tak zásadně silný, abych si myslel, že tedy už jdeme nahoru, proto tedy zatím pozici neotevírám. Naopak by se mi líbil minimálně ještě jeden půjč dolů, který by se právě, protože jsme tady nebyli schopni vzít tu likviditu pod těmi, um, nebo takhle, bych to řekl lépe, že jsme nebyli schopni jít z depotu šedou, teda, dneska se mi daří, že jsme tady nebyli schopni jít pod tuto šedou a vzít tu likviditu, pardon, zde v této ineficienci. To znamená udělat tento pohyb, který jsem tady kresl předtím. Tak, to znamená, tohle jsou pro mě dva scénáře, které tedy vidím, které tedy vidím na dnešní den. Buď reclaim, anebo půjdeme níž. Budu slepě nakupovat ve chvíli, kdy půjdeme takto níž. Přiznám se, že mám z toho velký respekt, jakože udělat tohle a tady třeba nakupovat z hard invalidací zde nebo zde. Nebudu to úplně dělat, ačkoliv jakože kdybych koukal čistě jenom na toto, tak bych to normálně udělal, protože v tu chvíli vidíme, že jsme retestovali 50% range, vrátíme se sem, uděláme něco takového. Dalo by se opravdu jako longovat uh, s tím, že take profit a stop loss. Jo? A v tu chvíli bychom vyloženě na základu invalidace, to znamená, že bychom jakoby slepě otevírali ten trade a ten trade by potom měl risk reward 3,69. Velmi zajímavý. Bohužel ale z té zkušenosti z předchozích týdnů. A z předchozích víkendů já mám trošičku respekt z takovýhle situace, protože vždycky, když se ten víkend byl velmi často čopy, potom jakmile se rozjel týden, tak se vydampovalo, jenže pak se nezastavilo a šlo se na nový lous. A já stále, stále mě se nelíbí toto. Kdyby tenhle dip byl hlubší a vypadal takhle, tak bych toto longoval, velmi pravděpodobně, ale teď jsem z toho trošku nejistý, řekněme. Takže teď v tuhle tu chvíli takovouhle situaci longovat já určitě nebudu. A budu čekat na nějakou známku, na nějakou známku síly. To znamená, ve chvíli, kdy se dostaneme do této oblasti, budu čekat na reclaim této tečkované, to znamená vlastně tohoto boxu, který tady vidíme. To je taková ta první chvíle, kde budu vidět nějakou sílu, ale to samozřejmě vám budu potom jako reportovat až návaznosti na to, jak budu vidět, že se vyvíjí ta situace. Úplně optimální by bylo samozřejmě až reclaim této range, protože v tuhle chvíli jsme zase zpátky v té Monday range. To znamená nej, nejjistější by bylo longovat až reclaim této range. Samozřejmě potom už je to takové hodně jako breakout play, jo? takže je to zase nepříjemný z tohohle kontextu, ale longovat tady v těch místech, na to se přiznám, že v tuhle chvíli nemám jako takovou důvěru, že se budu obávat, že když budeme už tady, tak bych se trošičku bál toho, že půjdeme pro tyhle lows, případně já nevím, Genesis zkrachuje nebo něco se stane a uvidíme prostě nějakou jehlu dolů zase, jo? takže to je moje taková lehká obava, to znamená, co ještě, abych tedy schrnul to, co pro dnešek tedy vidíme. jo nebo spíš na co čekám. Aktuálně je pro mě scénář na ByteDip Dip je takový, že, uh, že potřebuji vidět tenhle breakout směrem nahoru nad šedou, retrace a sílu, to znamená vrátím se zpátky na tu shadow potom jsem ochotný longovat, ačkoliv je to zase taková pozice prostě na půl breakoutová pozice, což já prostě nerad dělám, ale tohle jsem určitě ochotný longovat. V případě, že uděláme další dip, což já si myslím, že je pravděpodobnější varianta, to znamená, mé očekávání je, že opravdu odtud půjdeme sem a tady jsem sám zvědavý na tu reakci. V případě, že reklamujeme takto, tak jsem taky schopný by longovat, ale potřebuji zase vidět tady sílu toho trhu. Naopak si myslím, že ve chvíli, kdy se tady budeme ošívat nějakou dobu, tak se trošku obávám toho, že, že vydampujeme, přijde negativní zpráva nějaká a dolů. To znamená, stále jsem ve svých shortových pozicích. Aktuálně mám tedy otevřený ten hedge na bitcoinu, druhý short na bitcoinu a zvětšenou ethereum pozici na uh, ethereum shortovou pozici. To, to znamená, že v tuhle chvíli mě by jako obecně víc vyhovovalo, kdybychom šli dolů, protože jsem jako dobře poziciovanej a mám jakože stop plusy v tuhle tu chvíli už v plusových hodnotách, to znamená tohle je pro mě... Tohle je pro mě teďka, jako by žádoucí by pro mě bylo, abychom tady šli dolů. Nicméně jsem ochotný celý tohle sto přehodnotit, když uvidím reakci ideálně tuto v tomto boxu. Co budu dělat v tu chvíli? V tu chvíli kiluju pouze shortovou pozici na Bitcoinu, shortovou pozici na ethereum, ale tu hedge, bitcoinovou pozici, kterou mám odtud, kterou mám někde z těchto míst, tu kilovat nebudu. Tu nechám běžet, tu nechám kilnout až stoplosem. Ano, to znamená, tyto dvě pozice jsou samozřejmě výrazně níž, to znamená, ty bych jakoby kilnul, jako vybral profit a otevíral velmi pravděpodobně longový pozice, ale tu shortovou, ten short hedge nebudu kilovat, ten nechám kilnout prostě až klasickou price action, nebo kdybych viděl, že se stalo něco šíleného a prostě jdeme nahoru, tak bych to samozřejmě ručně zavřel, ale jako do té doby nechám vám běžet, protože to je, to je moje pojistka. Tak. Tak, to bylo k Bitcoinu a k Ethereum. Ether proti Bitcoinu, je pro nás tady zajímavý graf, protože když se na něj podíváme, já jsem tady ukazoval minulý týden, že by se mi líbilo, kdyby toto celé byla deviace, my bychom se dostali zpátky pod tuto, pod tuto range a pokračovali dolů. Nicméně tak se nestalo. Byla to chvilková deviace, nicméně potom reclaim a Breakout přesně na 50% range a teď ji retestujeme ze spotu. To znamená, teď jsme u Ethera Bitcoinu na supportu. No a teď by i dávalo smysl, abychom začali pokračovat nahoru a v tu chvíli by to byl validní breakout a byli bychom zpátky v tom bullish teritoriu, kde, kde Bitcoin říká, jedu pomaleji než Ethereum a budou pumpovat alty a tak dále. Máme tady nějakou zase mini alt season, což se pojí s tou logikou toho, toho setupu, jak jsem říkal minulý týden, teda že bychom v tuto chvíli otevírali ty longové pozice, Bitcoin by šel do, této, do těchto míst, nicméně Ether by pumpoval rychleji, tím pádem všechny alty by pumpovaly rychleji. A když se podíváme na jednotlivé alty, tak alty nám ukazují nějakou sílu na tom trhu teď aktuálně. Ano, tohle je velmi pěkný graf. Doč samozřejmě včera pumpoval, jak jsme si říkali, byl tady teda trochu rejectovaný, ale aktuálně retestoval. A tenhle, tu to finále, ty ABC korekce. Tohle jsou grafy, které teďka vypadají jako velmi zdravě, které vypadají ready na longování, až na nějaký výjimky, jako je třeba Chilis. To se mi třeba nelíbí vůbec v tuhle chvíli. Matik, taktéž velmi neatraktivní aktuálně. Nicméně jsou tady grafy, které vypadají samozřejmě dobře. Litecoin teďka zasáhl ABC korekci, taktéž vypadá zajímavě. Binance Coin. Oh, taky měl tady agresivní pumpu, vzal likviditu, ale stále nad mantly, vypadá zase, vypadá jako relativně OK. Shiba se snaží bojovat. Zajímavý graf. To je zajímavý grafík. Tak. Link zatím stále nic za mě. Tady máme dál run. Mm. Jakoby byl schopen reklamovat. Takhle jako ve finále, co udělal Rune v tuhle chvíli je to, že vzal likviditu pod lasty low no, Máme tady lasty low, vzali jsme likviditu lehce a začínáme reklamovat lasty low Což jako potenciálně zajímavý tam určitě taktéž je někdo se mě na to ptal, no, tohle je zase jakože určitě Zajímavý taky no Protože na tom grafu není moc důležitějších míst, než je last low a likvidita pod ním, protože ten graf má samozřejmě jenom dva roky. Takže, takže tak přátelé. Jako máme tady outliery, který vypadají dobře, máme tady prostě koiny, které vypadají jak hovno. Pardon, který nevypadají dobře. Takže, takže. Takže. S&P 500 nám otevřelo výrazně dole, vzalo nám likviditu pod tímto low. V tuhle chvíli by bylo velmi dobrý, kdyby šlo pro, pro právě tento, tento gap. To je určitě místo, které zase jakoby zaplníme. Dolar, No a tohle je zajímavý, jak jsme si minulý týden říkali, že sedíme na tom supportu a když se na něm takhle ošíváme, že je to pro nás prostě v kryptu, by to znamenalo, že spíš očekávám breakdown, ale v tradičních trzích, že spíš očekávám, že půjdeme nahoru. Kde jsme se vytlačili, ale nyní dolárek nám dumpí, hezky, což by nám mohlo pomoct. Ale Bitcoin na to teda nereaguje skoro vůbec. Ether. U teda taktéž. Taktéž je diskutabilní, zdali už je korekce dokončená, mohla by stejně jako u Bitcoinu, mohli bychom udělat tohle i rovnou nahoru. Mně by se ovšem líbilo ještě tohle low, ještě udělat tenhle ten pohyb a potom reclaim a v tu chvíli, v tu chvíli tady na Ethereu 1170 dolarů, to je ten, ten level, o kterém se bavíme, je pro mě zase longovací level. Jo? To znamená, možná i Ethereum v tuhle chvíli čistší graf než Bitcoin na longování. To znamená tady, kdybychom teď viděli tohle, push dolů, sebrání likvidity zde. Co je? Klikám. Tak, sebrání likvidity zde, tak potom za mě Ether by byl dobře longovatelná záležitost zde. Sebrání likvidity, vrátíme se nad buch. Mnohem čistší než Bitcoin, když na to teď koukám. Mnohem čistší. Tak, přátelé, dneska jsme to vzali tak zase z toho edukativního koutku. Není kam spěchat. Opravdu není kam spěchat. Budeme mít příležitostí milion. Milion. Takže opravdu jakože snažit se každý den chytnout dno na vysoký páce prostě nedává smysl. A jestli máte nějaké otázečky, puste na mě. Puste na mě. Podíváme se sem spot mrtvej. Podíváme se sem, spot ještě víc mrtvej. Takže tak. Takže tak, přátelé. Za mě takhle asi všechno a jsem ready na nějaký, na nějaký korunky tenhle, tenhle týden, nebo spíš dolárky tedy. Nebo spíš dolárky. Tak. Hmm. Hmm. tak Rafan píše. Nechal jsem se trošku inspirovat nad myšlenkou herních koinů. Mrknul by ses na Mrknul by ses for fun na graf Everdome USDT? Podíváme se. Ale kdybyste někdo, prosím, měli Everdome, já jsem samou. Kdybyste někdo, prosím, měli nějaký zajímavý coiny, co se týkají gamingu, myslím teďka z pohledu narrativu. To znamená, nezajímá mě jako technická analýza, zajímá mě něco ve stylu, hele, tenhle ten coin dělá tohle, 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 líbí se mi z nějakého důvodu a přichází nějaký narrativy fundamentální, tak mi to prosím dejte vědět, protože tohle je něco, po čem já teďka hodně koukám a tohle je něco, co co mě, kolikrát je? Wow. Co mě se jakoby, já prostě na tom gamingovém narrativu to chci hodně stavět teďka, aspoň jakože já za sebe sám. A takže kdybyste něco takového nalezli, dejte mi prosím vědět. Hele, teďka tohle Takhle ti to stačí, asi bych řekl. Jo. Aktuálně máš to je zase edukativní okénko, přátelé. Už je blbý, co, abych furt tady edukoval a snažil se jakože to. já jsem vám říkal minule s tím magicem, že velmi často přichází situace taková, že ten coin vám naznačí v rámci té akumulační zóny, vám naznačí, že jako už frčíme nahoru, udělá nějakou konsolidaci nad nějakým důležitým high, což toto rozhodně bylo, a najednou se z něj stane failed auction, vydampujeme retest, retest a pokračujeme zase týdny až měsíce dolů, než budeme mít další pokus na, ten, na to pokračování směrem nahoru. Jo. Teďka vnímejte tenhle graf, já znova dám ten ever, do, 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 do jak to bylo? Ever. Dom. USDT. A to je přesně to, co vidím teďka na tomhle grafu. Jo. naprosto přesně to samý. Tady máme tady, čekej, já tam dám ten nějaký Ever. Dom. Petr. A to je přesně to, co vidím zde. Takže kdybych to udělal takhle, klidně bych tam dal takhle denní, Uděláme tohle. Daily. Tak vidím naprosto to samé. Vytvářelo se nám to dno nějakým způsobem, zasáhli jsme daily, vzali jsme tohle high, nyní jsme byli rejectováni, což pro mě znamená teď, že se stane něco takového a uděláme další. Velmi často jsou tyhle zásahy časově dost podobné, to znamená, že máš. Tady máš 75 dní. 75 dní. To znamená někdy kolem 19. ledna, že bychom se mohli začít dostávat z této akumulační zóny. To znamená, takhle bych na to koukal. Ve chvíli, kdyby teďka jako odstartoval ten coin už teď, tak dává smysl prostě do něj skákat ve chvíli, kdy budeš breakoutovat tuhle a tohle tuhle daily rezistenci do té doby je to prostě zralý na akumulaci a zralý k tomu abychom třeba šli ještě pod tyhle stylou potom udělali něco takového a potom teprve šli nahoru hmm. co dál Som Jsou... v shorte na LTC vstup 74-77 targety máme jedna A to vidíš by si děkujem Litecoin. Jsem v šortě z 74, 74, 77 Hele, já v tuhle chvíli mám už u Litecoinu velmi podobné očekávání, jako mám u toho Bitcoinu a já, A to znamená, že bych chtěl vidět push ještě jeden, ideálně agresivnější, pro likviditu sem. A potom v případě reclaimu si myslím, že Litecoin může vesele pokračovat, stejně jako může Bitcoin a Ether. To znamená, já si myslím, že tohle, že tohle je rozhodně místo, kde bych vybíral nějaký profit. Samozřejmě, jestli se vysype celý trh, tak to půjde rovnou dolů, ale jakože v tuhle chvíli si myslím, že možná už jsme hotovi, tady, možná už uděláme jenom jeden push směrem dolů a ani nepůjdeme pod toto lou, to je otázka. Já jak moc je teďka Litecoin bullish a z jakého důvodu teďka jako takhle hodně, hodně pumpuje. Dneska mi to zase nějak neposlouchá ta myška. Ještě jednou. Jo, jakože tady bych rozhodně vybíral, vybíral nějaký profit, protože nemáš dobrý vstup na ten short, jo, tohle není dobrý vstup, samozřejmě, jestli se ten trh vysype, tak je to dobrý vstup, ale jestli to byl, jestli to byl scalp short, protože si za jako by, nejsme jistí toho, zdali, zdali pokračovat dolů, tak samozřejmě koukat na to, co dělá Bitcoin a Ether v případě, že uvidíš agresivní reakci z tohohle, z toho low, tak bych to katoval, nebo aspoň teda vybíral částečný profit a nechal zbytek běžet případně ty jsi ptal ještě na invalidaci, ne? A právě ta invalidace je problém, jo? protože ty tady nemá žádnou invalidaci. Jo, pro tebe... Ježiši. To udělal. 11. Tak. A ty máš, tvoje invalidace, tvoje invalidace by měla být, by měla být, já bych to hrál asi natěsno takhle, jako rozhodně, jo? protože jakmile se to rozjede, tak tady prostě se vybírá ta likvidita, tady se jako nevzala žádná. To znamená, že si myslím, že jakmile se to rozjede, tak se to rozjede až nahoru zase. Jo? Takže bych asi to bral jako hodně natěsno. A co si myslíš dlouhodobě o Nýr? Jde stále dolů a nevím proč. FTX, Deadcoin. Hmm. Nýr byl hrozně moc akumulovaný, hlavně tedy, hlavně tedy DCG, Uh, to znamená, že oni ho měli, jestli se nepletu, to byl třetí největší coin pro ně, uh, třetí, třetí největší na akumulovaný coin. Otázka je, jestli si teďka lidi nespekulují na to, že prostě DCG se vysype, tak v tu chvíli se vysype samozřejmě velmi zásadně NIR. Těžko říct o tom projektu, jakože o jeho aktuálním stavu, o vývoji a tak dál, Bohužel nemám informace, takže ti nedokážu říct. Vladislav Jirko, prosím, podívej se na Ape, jsem Long. Hej, hejp, Jsem Long. 2918. 2918, slušný Long. Slušný vstup. Tak. Dobrá zpráva je, že máš super vstup, špatná zpráva je, že jsi na rezistenci v tuhle chvíli. Jakmile se reklamuje a udrží se výkly, tak je to dobrý. tohle bych ještě dal jako deviační zónu. Jo. Tohle bych ještě ukázal jako deviační zónu. To znamená, dokážu si představit, že ten graf udělá ještě tohle. Pak půjde dolů. Ale naopak, kdyby se tady dokázal udržet, tak je to pokračování na 50% range a na range high. Ale teď si na tom zásadním bodu, tohle je podle mě zásadní rezistence, ve které stojíš, jako celá tahle oblast teďka. A myslíš, že Sol opravdu umřela? Nemyslím si to. Nemyslím si to? Erwin, trader Týr je zavřený, nejde se tam přidat. Psal jsem ti na Discordu před více jak 14 dny. Není zavřený? Určitě ne. Naopak, trader je jediný, nebo jakože byl dlouho jediný otevřený? OK. Je tady 465 z 500 míst, investor 170 z 200. To znamená, není. Tohle musí být volný, jakože. A co ti to píše? Možná, když tak mi pak napiš na Discordu, ať to tady nezdržujeme kvůli tomu, ale napiš mi ještě jednou, prosím, já se na to podívám, jo? <hým> Ahoj Jirko, na jaké burze používáš hedging pro Bitcoin a Ether? Nevystavuješ se tímto způsobem riziku, jakožto tu FTX, že přijdeš o své portfolio? Díky za odpověď. Tady Jirko se vracíme opět k tomu, že já shortuju, hedžuju, short hedžuju na Bybitu a na těch burzách nedržím víc než 20% svého portfolia. To znamená, že kdyby se stalo takový neštěstí, jako se stalo se FTXem, tak co se může stát je, že přijdu o 20% z toho svého portfolia, samozřejmě společně s tím hedgem. Jo, to je jako, prostě když se vysype ta burza, tak přece jenom se ti zavřou ty pozice a tak dál. Takže riziko tady určitě je, ale vzhledem k tomu, že prostě jsem na té daný burze, že, jakoby, že potřebuji mít otevřenou tu šortovou pozici, tak prostě někde musím mít, někde musím mít ty, ty coiny, jakože, který mě umožňují. Ten kolaterál, který mě umožňuje takhle šortovat, někde mít musím. Takže prostě to je jako riziko, který musíš podstoupit, ale tím, že tam dáváš jen 20%, tak tím pádem můžeš samozřejmě, můžeš samozřejmě mít ten zbytek někde v trezoru a podobně. Lukáš, gaming coin svět vyděláváš díky chození. Ale ten graf je hnusný a mladý. OK? Tak se na to podíváme někdy příště. Přátelé, ještě rychle koukneme Bitcoina na ETR. Asi se něco nestalo. Jestli se za dobu mé nepřítomnosti nic zásadního nestalo. Podle vypadá ten rundown ještě jednou minimálně. Podle vypadá na ten rundown ještě jednou. Tak. Přátelé, za mě tak to vše. Den, uh, máme shorty otevřený. Mám shorty otevřený. Já u vás nevím. Uh, mám shorty otevřený. Nechávám to běžet. Čekám ještě jeden spike alespoň sem dolů. Uvidíme, co se stane tam. V případě, že uvidím nějakou sílu, budu pokračovat nahoru. Budeme pokračovat nahoru, tak budou otevírat i longové pozice, tak jak jsme si definovali minulý týden, ale jinak v opačném případě prostě nechám otevřený a čekám, co se bude dít. Za mě tak to vše. Mějte krásný den, úspěšný týden a sledujte ty ty poslední live streamy tam o, to, o těch stupech do těch shortů, já si myslím, že bylo jako, já to, já to teďka ještě vystříhám, naházím vám to do, do edukace na Discordu, abyste měli tyhle ty videa i přístupný, protože si myslím, že v nich je jako spoustu, spoustu dobrých informací. To je za mě takto vše, mějte krásný den a vidíme se na Discordu. Zatím ahoj.